Příjemný dobrý večer, milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte opět Svobodný vysílač. Je to pravidelný čas, pondělí, středa, pátek od 19 hodin, to znamená, že jsme tu my s našimi pořady. Vítejte při poslechu třetího dílu kauzy čerpací stanice v západních Čechách vedené pod firmou CZK Plus, která byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun. V prvním díle jsme si představili základní množinu osob, na jejichž ose se následně pohybujeme. Osoby, které nás zajímají speciálně, vedle samozřejmě obligátního tria společníků firmy CZK Plus, tedy Hovizáka, Wolfa a Janouška, jsou ruská osoba Lukman Lukmanov, bývalá náměstkyně karlovarského primátora Monika Makiehová a doktor Tomáš Fitzner. S nimi jsme se měli možnost seznámit v předchozím druhém díle. Mezi další osoby řadíme majitele bezpečnostní agentury zaměstnávající bývalé policisty pana Švestku. Dalšími osobami jsou někdejší šéf policie Kraslice Karl Stodola, bývalý policejní prezident a také šéf krajské policie Karlovy Vary Oldřich Tomášek. S jehož známostmi se mělo trio Hovězák, Wolf a Janoušek na základě ústní komunikace opakovaně chlubit. Ale na něhož poukazovali i někteří řadoví policisté během razí na čerpací stanici. To nás posouvá i ke druhému dílu, ve kterém jsme se detailněji podívali na zhruba 10 až 12 policejních razí, nájezdů a manévrů na čerpací stanici, podnikaných od poloviny října 2010 do listopadu téhož roku, s cílem Zdeňka Rubického zastrašit. Zdeněk Rubický na pozici generálního ředitele firmy CZK Plus si nechal vyhotovit nezávislý audit, který prokázal tunelování této firmy v řádu stovek milionů korun a na tom základě podal trestní oznámení na osoby, které měly přístup a mohly manipulovat s finančními prostředky firmy CZK Plus. Následně se roztočila kola mafiánských skupin, které měly za cíl minimalizovat možné následky tohoto tunelování a zakrýt osoby, které měly firmu vytunelovat. Začalo vyhrožování, zastrašování, vydírání i výhrůžky fyzickou likvidací Zdeňka Rubického i jeho rodiny a ruku v ruce s tím také ony nájezdy policejních jednotek s kuklami a s brokovnicemi se samopaly na čerpací stanici. Jednoduše začal se vařit a míchat koktejl ingrediencí v kotli mafie. Situace je o to horší, že jsou podezřelí i někteří policisté, někteří státní zástupci a někteří soudci, že jednali velmi vstřícně ve vztahu k této skupině. Musíme si klást základní legitimní otázku. Byli i oni součástí této skupiny, která měla všechno přikrýt? Odpovězme si sami. V tomto třetím díle bude situace eskalovat, gradovat a povíme si o skutečně brutálních praktikách v zákulisí české mafie a podsvětí. V tomto okamžiku vítám po třetí u nás na Svobodném vysílači Zdeňka Rubického, generálního ředitele firmy CZK Plus. Zdeňku, vítej po třetí u nás. Já tě, Vítku, taky zdravím. Dobrý večer a samozřejmě zdravím i všechny posluchače Svobodného vysílače. Dobrý večer. Zdeňku, ještě než se dostaneme dále, co jsme slíbili v předchozím díle, chtěl bych se tě zeptat na jednu věc. Je jasné, že se organizovaná zločinecká skupina podílela na přikrytí obřího úniku peněz v řádu stovek milion korun z firmy CZK Plus. Nicméně, jaký to všechno mělo motiv? Proč si myslíš, že šli tak tvrdě právě zrovna po tobě? Narážím na to, že v Česku ten, který vydělává měsíčně velký balík peněz, tak se tak nějak očekává, že se s částí těchto peněz bude chtít rozdělit, dobrovolně nebo nedobrovolně, to je jedno, rozdělit s některými osobami, aby ho nechali takzvaně žít na pokoji. Jednoduše to, co vyděláš, tak nepřipadne pouze tobě, ale část toho zisku musíš jako zlatá vajíčka na podnose odvádět osobám, aby si měl takzvaně klid. Ty jsi nechtěl tuto zavedenou praxi následovat, protože tohle je v podstatě institucionalizace korupce, ta základní osa korupce, na které jsi si nechtěl podílet. Jak to vlastně chodí s lidmi, kteří vydělávají velké peníze, čímž si vlastně odpovíme na tu základní otázku, proč vystartovali tak tvrdě právě po tobě? Tak to, jak se pak k tomu zmíníme někde dál nebo až v dalším díle, že jsem měl i noční kluby, tak samozřejmě jsem vydělával velké peníze a když se tam vždycky něco odehrálo, tak policie velký nátlak, aniž by chtěla pomoct, dejme tomu mě, nebo řešila problém, tak vždycky naznačovala, jestli platím výpalný a dokonce mi jednou chebský policista řekl, nebojte se, za chvilku už budete. Ten tlak na to, aby člověk platil si policii nebo výpalný, byl dost velký. V finále, právě, ano, no a právě já mám ve spisu napsan Zdeněk Rubický v žádném případě nespolupracuje s policií nebo odmítá spolupracovat s policií.
nevím, proč bych si měl platit policajty, když už si platím zdaní, že jo, oni mají být poctiví a ne, že mu ještě budu nosit měsíčně to, co jsem si já vydělal. No. Jasně. Takže to znamená, tady ta forma spolupráce byla vnímána úplně jinak než v rámci výpovědí. Tady to bylo vnímané spolupráce rovná se placení výpalného. Dalo by se říct, ano. Já právě i tady na tom, tady v tom příběhu, co už jsme něco namluvili, tak bych chtěl, aby si posluchači všimli, že prostě ten tlak na to, že někdo vydělává velký peníze a nic neplatí, jo, to prostě je evidentní. A právě věci v té firmě po panu Zachovi, po tom starostovi dostali podíl ve firmě policisti a nebo státní zástupci, nebo kdo já vím, s kým oni kamaráděli, to bohužel já nemůžu potvrdit, já se jenom můžu domnívat, ale tak, jak policie protizákonně startovala proti mě, co všechno dělala, kryla zločiny, kryla všechny ty věci, co mi chtěli, vyhrožovali zabitím rodiny, mě a mých přátel a všechno tady to kryje policie, tak když se nad tím člověk zamyslí, tak tam něco muselo být, jo. To znamená, že můžeme říct s poukazem i na nátlak, který byl vyvíjený na tvoji osobu z pozice chebského policisty. Mimochodem, ten chebský policista nebyl tím, aniž by ho chtěl nějak omylem označovat. Nebyl to náhodou právě ten Jiří Žovčín, chebský policista? Ne. To bylo na začátku, já to tam pak řeknu v tom příběhu, až ano, budeme rozbírat právě moje podnikání, ano, o těch klubech. Ano. Jasně, dobře. Takže to byl policista z Chebu, na jehož jméno si nespomeneš. To si nespomenu, on to byl normální policista. Ono se nám něco stalo na klubu a my jsme nahlásili prostě zničení klubu a policie místo toho, aby řešila tady ty věci, tak se pustila do děvčat a do nás a právě ten policista pak to tam takhle s úsměvem řekl, platíte si ochranku? Říkám, ne, neplatíme. No, nebojte se, budete. A právě proto jsem pak zvolil si ten, tu cestu, že jsem si našel známýho. Bohužel, tak jak na to koukají špatně lidi, ale byl to vysoce postavený asi člověk v nějaký mafii a radši jsem se domluvil s ním, než s policistama. To samozřejmě budeme probídat velmi podrobně, protože to jsou další aspekty našeho příběhu. Nicméně, takže na lukrativní čerpací stanici se točily stovky milionů korun ročně a některé skupiny nesly velmi nelibě, že z toho má zisky pouze její vlastník nebo majitel, případně společníci. A ti společníci možná ano, ale ten majitel, respektive generální ředitel Zdeněk Krubický, se nechtěl rozdělit. A právě proto se tě snažili sejmout a ukořistit pro sebe tuto čerpací stanici, jednoduše se jí zmocnit v podobě zlatého vejce te, řekli bychom i to tak. Samozřejmě. A další věc je k tomu ta, že já tam měl 50%, že jo? Takže ty lidi, jestli platili a měli 50% tři, že jo? Tak je to moc bolelo a já měl 50% výdělek největší tam jakoby, že jo? A já jim nebyl ochoten dát ani desetní, proč bych měl dávat nějakým policistům za to, že podnikám. To znamená, že ti společníci měli 50%, ale všichni tři najednou, to znamená, že oni si mohli koupit třeba jeden Mercedes a ty si mohl koupit Mercedesy tři a prostě to oni těžce, hrozně těžce nesli. Tak, přesně tak, tak. Jasně. Na tom to je právě pitoreskní i ta situace nebo ta stránka věci, že mohli jste potom postavit řetězově i další čerpací stanice a ty peníze, které tito pánové vytunelovali z firmy CZK Plus, tak jste mohli vydělávat vlastně legálně, že je to tak? Ano, tyhle si lidi se mohli stát ještě mnohem bohatší, než byli, než jsou legálně, ale jak se říká po rusky, že někoho dáví žába, tak je to určitě prostě hrozně dávilo, protože než ukrát desítky nebo stovky milionů si můžu postavit další čerpací stanici. Čerpací stanice stojí postavit 20 milionů. Když vezmete, že my jsme vydělávali cirka přes 6 milionů měsíčně, tak byste stačil stavět furt nový jasně, čerpací stanice na lukrativní místek a vyděláváte neskutečný prachy. Peníze by se točily přesně mnohem větším tak způsobem, než tehdy vlastně tak, pro co ty peníze zmizely. Fajn, pojďme na další kapitolu, kterou otevřeme v tomto třetím díle. Neoprávněné zapsání do firmy CZK Plus, Racepis a tak dále, mám tady poznačené jenom poznámky. Takže v této době, když Lukmanov i Makiehova opanovali čerpací stanici, měli pánové Hovězák, Wolf a Janoušek žádat o neoprávněné zapsání svých jmen na pozice statutárních orgánů do firmy CZK Plus. Tento případ je vedený pod číslem jednacím KRPP 9463/6/6/2011/031081. A KRPP 82021/TČ/2011/03008.
Tady figuruje třetí osoba vedle Lukmana Lukmanova a Moniky Makejehové a tou je doktor Tomáš Fitzner. Toho jsme si také představili v předchozím druhém díle. Ten původně vystupoval ve tvůj prospěch, ale potom měl údajně předběhnout na druhou stranu barikády, takzvaně, a spojit se s Lukmanovým a Makejehovou. Doktor Tomáš Fitzner má mít vazby na plzeňského krajského soudce Michala Rejcpice. Jak se soudce Michal Rejcpic postavil za toto neoprávněné zapsání statutárních orgánů do firmy CZK+. No, soudce Rejcpic. Pardon, Rejcpic, evident. Já to nemůžu vyslovit, jasně, Rejcpic. No, možná já to vyslovuji špatně. Jasně. Pan soudce Rejcpic každopádně se netajil s tím, že je spřízněný s panem doktorem Fitznerem. Toto právě všechno monitorovala v tu dobu už UOOZ. Dokonce změnili jednací síň, aby tam byly možný být kamery. Já jsem dokonce počítal, že to Rejcpice potom jen s tom zavřou. Tak jsem ještě byl naivní a věřil jsem tomu. Pan doktor, nebo soudce Rejcpic, když můj právní zástupce, pan doktor Kostnar v té době, stál a začal povídat, o co se jedná, a začal dokládat tady tomu soudcovi doklady, že vykradli firmu, že neoprávněně vybrali bez jména, bez uvedení jména na výběrném lístku desítky, stovky milionů korun, a že se neoprávněně pokusili zapsat do firmy, že tu firmu chtěli ukrást. A měl tady ten proslov, tak normálně ten soudce Rejcpic řekl, jo, pane doktore, to už jste nám říkal. Normálně mu sebral slovo, usadil ho, otočil se na levou stranu, kde seděla jako i protistrana, a zase, uvědomte si, pan doktor Fitzner ode mě dostal výpověď. Nemohl být mezi právníkama druhé strany. On normálně seděl mezi právníkama druhé strany a pan soudce Rejcpic ještě se usmál na pana doktora Fitznera a řekl, že jo, pane doktore Fitznere. A on se smál a říká, ano. A tam byli přítomní svědci, monitorovala to policie, a takovýmhle způsobem právě vystupoval tenhle ten soudce Rejcpic. Já jsem ho dal jsem víceméně na stát žalobu o 850 milionů, co mi způsobil stát škodu, a tam právě na toho soudce je žaloba taky. On mu teď si přistál i dokonce na stole příběh, neboli ta moje výpověď neplatná, což je zase divný, že jo, mafie si přihrává svoje brambůrky, a právě proto jsem tam napsal stížnost na podjatost, protože nemůže mi soudit soudce, na kterého já dávám žalobu, že je zkorumpovaný. Já jsem na tyhle ty soudce, jako je pan doktor, teda soudce Rejcpic, a byla ta doktorka v Tachově, přím do odvolání, ano, paní doktorka Kratochvílová, tak já jsem přímo do odvolání napsal, že jsou zkorumpovaní, protože já bych chtěl, aby mi i dali k soudu, oni nemůžou, protože doopravdy to, co tyhle dva soudci předváděli, to je něco šíleného. Jenom ještě bych chtěl upozornit posluchače na to, aby si uvědomili vůbec, o co se jedná. Jo? Tyhle lidi, Hovězák, Wolf, Janoušek, sfalšovali valnou hromadu. Oni věděli, že nejsou v představenstvu, to znamená, nemohli svolávat valnou hromadu. Oni tady to udělali, to je trestný čin. Napsali se do firmy, a když jsme to my zjistili, tak já jsem myslel, že už je to v prkínku, protože tak, jak je to všechno zkorumpované, takže nebudu mít šanci odvolání, ale divil jsem se, během chvilky obchodní soud je vymazal. A když si vezmete, že to není jenom o zápis, vy prakticky ukradnete firmu. V roce 2005 jsme nechali udělat znalecký posudek na tuhle firmu. Tu firmu ohodnotili na 200 milionů korun. Takže oni prakticky chtěli ukrást firmu, která měla hodnotu 200 milionů korun, a kde byly doklady za rozkradení stovky milionů korun té firmy. Aby si lidi vůbec uvědomili, oni udělali podvod, oni chtěli ukrát firmu, to je jako kdyby dneska jsme se my rozhodli a pojď, uděláme si valnou hromadu ČEZu a přepíšeme si to na sebe. A pak přijde policie a řekne, chlapci, to jste přehnali a daj nám ty a my půjdeme domů. Ne, to je trestný čin, jak vyšitej. Já když jsem s tím přišel na policii do Tachova, tak ten policista ještě, že jo, nevěděl, o co se jedná, ještě na něj netlačila ta vrchnost,
Tak když jsem mu to jenom povyprávěl a začali jsme to dávat do protokolu, tak on se smál, říká, Pardubický, tady není co řešit, ty jdou hnedka do tepláků, ty jdou hnedka do tepláků. No, tak nešli. Takže krajský soudce z Plzně Michal Rajšpic měl přizvat tvé oponenty Hovězáka, Wolfa a Janouška do případu jako svědky a v následných jednáních nechal firmu CZK Plus zapsat na ně. Proč to bylo protizákonné, jsme si vlastně pověděli. Obdržel soudce Michal Rajšpic důkazy o sfalšování valné hromady nebo i další dokumenty? Všechno měl. Měl doopravdy všechno na stole. Ovšem jsme se tam povídali víceméně, když mu chtěl ještě pan doktor Kostner říct různé věci, on mu sebral slovo, nenechal ho vůbec mluvit. A o tom zapsání tady u tohohle z toho pana doktora Rajšpice, on teda není doktor, to je magister, tak aby vás někdo mohl napsat, to na to přišel pan doktor Kostner, ne? Když se tady to stane, že je vypsán někdo z firmy a teď, že jo, ten zákon na to myslí, že ty lidi, akcionáři můžou být jeden, dejme tomu Švýcar, druhý může být Tajvanec a nemůžou je sehnat, tak právě je udělaný zákon, že jak se tady to zjistí, tak jeden z těch, který tam figurovali, si zažádá, tomu to soud automaticky ze zákonu napíše, on svolá valnou hromadu a zase se rozdělí ty akcie nebo ty různý statutáři podle dohody tady těch všech akcionářů a všeho, jo, aby jsme si rozuměli. Takže pan doktor Kostner, když tady to objevil, že je to vypsané všechno, požádal o zapsání mě do firmy a tyhle si moji společníci, oni nereflektovali vůbec na nic, nevěděli. To znamená, když jsme přišli k tomu soudu, oni neměli žádost, neměli ani výpisy trestních rejstříků, tím pádem mi nikdo tam nemohl napsat. On právě, aby to prodloužil, doktor Rajšpic, řekl, že je tam bere, já jsem se ptal proč, jako svědky, říkám, na tohle to přece není třeba žádný svědectví, a nechal právě, aby oni do té doby si dali jakoby výpisy trestních rejstříků a další sezení to normálně na ně napsal. Mě tam ani snad nikam nedal žádnou funkci. To bylo jasné, evidentní, že co dělají, kradou firmu. Tenhle ten soudce Rajšpic kradl prostě firmu. Já bych jenom podotkl, že redakce Svobodného vysílače nenese odpovědnost za konstatování hostů na základě ústního sdělení, které sdělují do vysílání, to bych chtěl jenom předeslat. Opakovali jsme to v předchozích dílech, opakujeme to i nyní. To znamená, že my se dostáváme k této situaci, abychom se tady posouvali postupně dál, že bylo zjevné i z vystupování krajského soudce v Plzni Michala Rajšpice, že viditelně stranil doktoru Tomáši Fitznerovi, který trio Hovězák, Wolf a Janoušek zastupoval, tedy že bylo možné pozorovat jejich přátelskou osobní vazbu u toho soudu. Ty jsi podal žalobu v červnu 2011, kterou vyřizoval nadpraporčík Libor Dobrocány z hospodářské kriminálky v Tachově v rámci krajského ředitelství policie České republiky Západní Čechy. Ovšem, tvojí žalobu tachovská okresní policie odmítla, pod dokumentem je podepsaný okresní státní zástupce Plzeň Sever Dušan Nový. Jak to tedy bylo? My jsme podali dvě žaloby, jednu jsem podal já, jednu podala moje dcera jako akcionářka, Marcelová, ano. A čekali jsme na výsledek a pak jednoho dne jsem dostal od státního zastupitelství doklad nějaký, papír mi přišel, že nejsme oprávněni podávat žalobu, což si myslím, že oprávněný na v České republice každý, že jo, i kdyby to nebyla jeho firma, i kdyby jenom o tom slyšel, protože když se páchá zločin, tak přece každý je může na to upozornit. A já jsem tam byl, jak říkám, předseda představenstva, i když v tu dobu prakticky už vymazaný, takže předseda představenstva ne, ale když už nic, tak jsem tam byl generální ředitel a moje dcera tam byla jako akcionářka. Rozumím. To znamená, že po zjištění vytunelování firmy CZK Plus v řádu stovek milionů korun, což si nechal zjistit generální ředitel Zdeněk Krubický na základě vypracovaného nezávislého auditu, tak se trio Hovězák, Wolf a Janoušek snažili Zdeňka Krubického takzvaně odstavit z této firmy tak, aby neměl žádné pravomoce a proto se ho pokusili vymazat z této firmy. V obchodním rejstříku totiž vidíme, že trio Hovězák, Wolf a Janoušek byli znovu zapsaní jako členi představenstva od 23. září 2009 do 15. září 2010. Tedy osoby Hovězák, Wolf a Janoušek byly nakonec vymazané na tvůj podnět. Je to tak? 15. září 2010.
Ano, ano. Byl vymazán na podnět pana doktora Kostnera. Tak a pojďme ještě na další kapitolu, kterou rozpracujeme, kdy se pokusilo trio Hovězák, Wolf a Janoušek z Zdeňka Rubického odstavit z této firmy, aby mu zamezili nakládat s těmito obrovskými balíky peněz. Jak jsme si uvedli, podle obchodního rejstříku Hovězák, Wolf a Janoušek byli vyškrtnutí z dozorčí rady a představenstva 15. září 2010. Ovšem, o měsíc později ti přišlo následující vyrozumění, ocitujeme jenom část z něj. Dne 14.10., to znamená října 2010, rozhodl statutární orgán představenstvo společnosti o snížení stavu zaměstnanců za účelem zvýšení efektivnosti práce tak, že s účinností ode dne 15. října 2010 zrušil pracovní místo generálního ředitele. Vzhledem k tomuto rozhodnutí jste se stal nadbytečným a proto vám dávám výpověď z pracovního poměru. Podle paragrafu 52 písmeno C zákoníku práce číslo 262/2006 sbírky v platné znění. Podepsaný Hovězák, Wolf a Janoušek. Znamená to, že výpověď byla naprosto neplatná, protože trio Hovězák, Wolf a Janoušek v tu dobu už měsíc byli vyškrtnutí jako členové představenstva. Z představenstva byly vyškrtnutí 15. září 2010 a valná hromada se měla konat ke dni 14. října 2010, to znamená o měsíc později téměř. Ano. Když právě tady to si shrneme, tak vidíme, jak policie kryla zločinnost tady těch lidí. Protože oni měli od nás a od právního zástupce mého doklady, že oni jsou vymazaní. A oni říkají, že tohle se nezajímá, že prostě vidí tady, že oni zapsan byli a mám výpověď a s Bohem. To každý i blbec by si dokázal dát dohromady, když si ty papíry postavím před sebe, že se tam něco stalo špatného, že někdo se zapsal a byl vymazaný. Přece na to jsou doklady. Ta policie vehementně tyto zločince kryla. Ale ještě, aby jsme si ujasnili, jakým způsobem, nebo jak se tady dostalo, když právě bylo to druhé zatčení, tak teprve veškerá ta policie zjistila, když jsem nechal na stole ty papíry, že jsem generální ředitel, že jsem generální ředitel. Oni do té doby to věděli, ale ne všichni. Což je zase jejich blbost, že si tady to nezjistili. Jo. A najednou, když mi právě propouštěli z té vazby nebo z té celé předběžného zadržení, tak tam byl neskutečný pofírum. Proto to bylo tak rychlý. Ježiši Maria, teď my jsme zavřeli generálního ředitele. A jak jsem chodil na ty výslechy, tak teď poslouchejte, co se tam odehrálo. Já byl na výslechu u policisty u tohle z toho Štola. Tam byla paní Monika Makejová, tam byla. A teď, jak se oni o tom bavili, že já jsem generální ředitel, že je to neskutečný malér, tak paní Monika Makejová, jí to pálí trošku na ten asi podvody, tak jim poradila. Já byl na chodbě, otevřen dveře, já je slyšel, tak jak to říká, kdyby to říkala vedle mě. A co s tím děláte vědu? Dejte panu Rubickýmu výpověď, on se s vámi bude chvilku soudit, pak mu dáte nějaký odškodnění a je to vyřešen. Takže tohle to si vymyslela policie s Makejovou, s Janouškem, s Ovizákem a Wolfem v kanceláři. Já seděl na chodbě v Sokolově u otevřen kanceláře a tady to si takhle oni domluvili. Oni to museli vidět, že to je neplatný. To byl prostě jenom takovej tah zastírací, který nemůže ani projít, protože každý, kdo se na tohle koukne, doopravdy i nestudovaný člověk přece ví, že tam neměli co dělat. To je nehorazná drzost, to bez pochyby. Nicméně věc naprosto primitivní, jednoduchá, kterou by rozstupoval první student právnické fakulty. Ty si podal trestní oznámení, které zpracovala okresní státní zástupkyně Stachová Marie Čechová a vyrozumění tě přišlo 18. října 2010, tedy zhruba 5 dní poté, a tento případ přistál na stole okresní soudkyně Ilony Kratochvílové Stachova. V Tachově mimochodem trvale bydlí jak Pavel Janoušek, Lesní ulice, Tachov, i Milan Wolf na terase Tachov, tak i Miroslav Hovězák, Česká ulice, Tachov. Okresní soudkyně Stachova Ilona Kratochvílová měla k dispozici trestní oznámení s dalšími důkazy. Určitě tak banální věc, jako je neplatná výpověď z pracovního poměru, jí musela trvat jenom několik minut, aby to posoudila, nebo se snad pletu? No, Jitku, bohužel se hodně pleteš. Paní doktorka Kratochvílová to nechala ležet hodně dlouho, na stole vůbec tím nic nedělala. Můj pan doktor právník
pan doktor Procházka z Plzně, mi říká, zajděte za tou soudkyní a zeptejte se, proč to nesoudí. Teď už to dávno mělo být rozhodnutý, to je banální věc. Já za ní šel, za tou paní doktorkou Kratochvílovou, hledal jsem ji v Tachovském soudě, nikde jsem ji nemohl najít a najednou vidím nějakou dámu, jak kráčí po chodbě. Přistoupil jsem k ní a ptal jsem se, jestli neví, kde bych našel paní doktorku Kratochvílovou. Zjistilo se, že ona je paní doktorka Kratochvílová. Jak jsem jí řekl, že jsem Zdeněk Rubický, ona se mi začala přímo jakoby smát a povídá. Tak byl, vy jste dostal od pana Fitznera výpověď. Já na ní vytřeštěl oči, říkám, paní doktorko, máte špatné informace. Panu doktorovi Fitznerovi jsem dal výpověď já. A ona mi říká, no víte, pan doktor Fitzner tady včera byl se ptát zrovna za firmu CZK+. Já zase vytřeštěl oči a říkám, paní doktorko, no paní soudkyně, není to divný, že právník, který zastupoval mě, se tady včera byl ptát za protistranu, ona si uvědomila, co řekla, už mi nepromluvila už prostě nic, vlezla do kanceláře, zabouchla mi dveře nosem a hotovo. Tady ta soudkyně, když jakoby to dostal, začal vůbec proces brát moje právníky, tak to vyhodnotila, že tady ten proces je jednoduchý, tady není co řešit, výpověď je neplatná, koukejte se domluvit. Ona myslela, že asi řeknou Rubickýmu, my vám dáme 3 miliony nebo 5 milionů nebo 10 milionů, to už je jedno, a že Rubický sklapne. Já jsem je poslal s vyrovnáním kamsi, že teď už se to dostalo do jiných toček, takže já chci prostě rozhodnutí, jestli výpověď je platná nebo neplatná. A v tu ránu paní soudkyně to začala protahovat, dneska to už trvá přes 9 let. Po 9 letech paní soudkyně přišla na to, že jí to nepřísluší, takže to dali po 9 letech do Tachova. A já zase, ale teď slušně, jsou dvě možnosti, buď ta soudkyně je přece hloupá, anebo zkorumpovaná. Ale to, že jsem si vylustroval, že tady ta soudkyně byla šéfová Tachovského soudu, tak by hloupá neměla být, by měla vidět, co může soudit a nemůže. Takže já furt si myslím, že to ukazuje, že za B je správně. Takže naprosto banální výpověď z pracovního poměru, která byla naprosto neplatná. I sami se můžeme konec konců podívat do obchodního rejstříku, milí posluchači, kdy trio Hovězák, Wolf a Janoušek byli vyškrtnutí ze statutárních orgánů firmy CZK Plus 15. září 2010, zatímco na základě rozhodnutí představenstva dne 14. října 2010, tedy o měsíc později, ti přišla tato výpověď, čili představenstvo se ani nemohlo sejít v tomto složení, protože už měsíc neexistovalo. Přesto doktorce Iloně Kratochvílové trvá stále 10 let nebo 9 let, aby uznala tak primitivní banální neplatnou výpověď z pracovního poměru. Stačí se opravdu podívat, milí posluchači, abyste to s námi mohli tak trošku chirurgicky zkoumat postupně ty jednotlivé aspekty našeho příběhu. Můžeme se podívat do obchodního rejstříku a srovnat data vyškrtnutí tří osob z Tachova, Hovězáka, Wolfa a Janouška 15. září 2010 s datem konání představenstva 14. října 2010. Nicméně mezi tachovskou soudkyní doktorkou Ilonou Kratochvílovou a tvým dalším právníkem Petrem Šmídlem mělo dojít k docela zajímavé konverzaci ohledně tohoto údajně umělého protahování neoprávněné výpovědi z pracovního poměru. Co tvému právníkovi měla sdělit doktorka Ilona Kratochvílová? Pan, ten můj právník, když se vrátil jednou z nějakého tohle z toho jednání, tak mi radil, abych se koukal s nima dohodnout, že paní soudkyně řekla, že pokud já se s těma lidma nedohodnu, tak on se nedožije konce procesu. Míněno fiktivně nedožije, ne? Že bude zavražděný, ale že se nedožije, ne, že bude protahované. Že umře stářím, tak, že jasně. Umře na stáří mezi tím. tak, aby jsme to dali na správnou míru. Nebylo mu vyhrožováno, že ho nechá popravit, to ne. Jasně. Justičně popravit možná. Jo, justičně. Jasně. Takže soudkyně doktorka Ilona Kratochvílová z Tachova, kde trvala bydlí Hovězák, Wolf a Janoušek, tedy nakonec rozhodla, že si nemohl být předsedou představenstva, zároveň generálním ředitelem, že se ty dvě funkce kumulují, což jí vrchní soud měl hodit na hlavu, protože je to prý hulý nesmysl, což je fakt a je to v souladu se zákonem. Jak to tady pokračuje dál, jsme si také řekli, v podstatě nijak, 9 let pořád tato banální výpověď z pracovního poměru nebyla rozsouzená a Zdeněk Rubický byl zbavený funkce generálního ředitele
zřetele už měsíc vyškrtnutým a tedy neexistujícím představenstvem firmy CZK+. Všichni si to můžeme najít, znovu opakuji, v obchodním rejstříku. Od této události uplynulo 9 let, ale tak banální záležitost za těchto 9 let ještě stále nerozsoudila. Kdo si ale myslí, že je doktorka Ilona Kratochvílová jaksi skorumpovaná, tak se určitě plete a rozhodně to vyvracíme, rozhodně to není pravda a nesouhlasíme s tím. Takže to měla být úloha doktora Tomáše Fitznera, abychom se tady vrátili ještě před písničkou, napojeného přes několik firem na Lukmana Lukmanova a Moniku Makiehovou, krajského soudce z Plzně Michala Rajšpice a okresní soudkyni Stachova Ilonu Kratochvílovou spolu s triem Hovězák, Wolf a Janoušek ukořistit firmu CZK+, na kterou byla postavená čerpací stanice s obřími zisky ročně, je to tak? Ano, ano. Když si to doopravdy i laik, který to poslouchá, uvědomí, že tyhle lidi svoji neoprávněně valnou hromadu a chtěli ukrást firmu, pak že dají někomu výpověď, kde doopravdy zase laik najde na internet a zjistí, že oni nejsou představenstvo a zase toho kryje státní zastupitelství a soudy, tak prosím vás, teď nevím, zkuste mi odpovědět písemně někdo, jestli si žiju někde ve snech nebo co, prostě tady je jasný spojitost a korupci na nejvyšších úrovních. Zdeněk Krubický, generální ředitel firmy CZK+, a právě jsme si ukázali, že jeho odvolání bylo neplatné a proto ho stále nazýváme a titulujeme generálním ředitelem, byť byly snahy ho této funkce zbavit. Ale toto zbavení, respektive výpověď z pracovního poměru je neplatná, čili stále generální ředitel firmy CZK+, proto ho takto titulujeme celé pořady. Je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce jedeme dál v další kapitole. Hezký večer. Zdeněk Krubický, generální ředitel firmy CZK+, je hostem u nás na Svobodném vysílači už po třetí v rámci našeho povídání ohledně kauzy firmy CZK+, která byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun. Pojďme na další kapitolu, podíváme se na vydíračky, SMSky a tak dále, máme tady zadokumentované docela zajímavé materiály. Vraťme se ještě na chvilku k Lukmanu Lukmanovi a Monice Makiehové ohledně jejich SMSek. My tu máme zaprotokolované z telefonního čísla 724 a tak dále a tak dále, nemůžeme citovat. Od 24. ledna 2011 do 4. února 2011 například. Pane Rubický, chtěla bych vás naposledy požádat, abyste moje jméno nespojoval s údajným podvodem na vaší údajnou firmu, neboť nevím, tady je zajímavé to slovo údajné, protože ona už vlastně počítala s tím, že tě zbaví pozice nebo funkce generálního ředitele té firmy, takže ona píše údajné firmy, tvé údajné firmy, ano. O které vaší firmě hovoříte. Pokud se domníváte, že vás chtěl někdo podvést, máte jako občan právo využít svých zákonných možností, ale bohužel jste osobou, jak jsem měla nyní možnost hovořit s některými lidmi v Mariánských Lázních, která dluží více jak 10 milionů korun jiným podnikatelům, jste vyšetřován kvůli podvodnému DPH na vozidla, dále jste neoprávněně vyvezl vozidlo ve vlastnictví CZK plus AS do Srbska, kolem čehož rovněž probíhalo vyšetřování. Osobně jsem byla přítomná tomu, když jste přišel naříkat, že vám pan Kosec a pan Madaj vyhrožuje a abychom vám pomohli. Rovněž jsem byla přítomná jednání, kdy jste se velmi rozčiloval, proč pan Lukmanov používá právní postupy proti třem akcionářům CZK plus AS a nepoužije jiných metod, kdy vy jste řekl, že máte lidi a tak dále. Tady vlastně Monika Makiehová už v lednu 2011 má informace o tvém obvinění, budoucím obvinění z auty, ze kterého teprve budeš obviněný za rok. To je právě to zvláštní, kde myslíš, že se ty informace dozvěděla? To tak jsme tady řešili tady, v předchozím díle vlastně. Ano, tady to je očividný, protože to věděl jak pan Švestka z té ochranky, že jo, ano, z té firmy. Ano, ano. A toto samý říkala Makiehová, ale Makiehová nebyla úplně hloupá, jo, takže tady ty věci, co ona tam používala, to se mi vysmívá třeba, podejte si stížnost nebo žalobu, protože věděla, že všechno, co jsem podal, tak policie hodila pod koberec, co si budeme povídat, že jo. Tady ty věci, co třeba zpovídá o dluzích, ty dluhy promítneme zase o něco dál, to se bude jednat s mým odsouzení za kožichy. Tam jsem já jim to řekl hned na začátku, že dlužím, protože jsem musel zaplatit velkou částku, což se pak dozvíme v tom dalším díle, tak jsem si musel jít půjčit peníze. No ona to se to nedozvěděla od lidí v Mariánských Lázních, ale ode mě, kde jsem prostě já na tohle to upozorňoval. Nějaký auto do Srbska byl neskutečný nesmysl, to ani nevím, kde vzala.
já nevím, co tam ještě na mě chtěla kydat za špínu, už si tak nějak nepamatuju, ale tady ty věci, to prostě jsou vymyšlené. Jo, ještě o tom, že jsem chtěl nechat, že jsem prosil pana Lukmanova, aby ho asi zlikvidoval nebo něco. Tak, aby jsme si tady to upřesnili, já byl hlídaný policií. Všechno policie monitorovala a odposlouchávala. Celý život tím, že jsem dělal noční kluby, jsem byl odposlouchávaný. Kdybych já někdy tady v těch věcech někoho poprosil o likvidaci, anebo tlačil na likvidaci, anebo na zmlácení, už bych dávno seděl. V žádném případě tohle z toho se nezakládá na pravdě. Ba naopak, já když jsem Lukmanova vzal, on mi furt bral někam do Chomutova, tam mi říkal, že tam má nějakýho vraha kamaráda, to byly jejich takový ty psychologický nátlaky, toto samý díči. Tak já vždycky říkal, já nechci žádný násilí, uvědomte si, že na tohle to kouká policie z celé České republiky. Nemůžeme si dovolit nějakou blbost, protože nás všechny pozavírají. Já bych tomu přihodil ještě jednu historku, kterou jsi mě vyprávěl mimo vysílání, kdy ty jsi vlastně znal člověka, k tomu se také dostaneme v rámci kapitoly ohledně nočních klubů. Měl jsi vazby a znal jsi, nebo takto, znal jsi člověka, který měl pod palcem ukrajinskou mafii v České republice i na Slovensku a ten ti právě říkal, že ty ani nemůžeš být Čech, protože zatímco ostatní Češi k němu chodili a říkali mu, aby zlikvidoval tam toho, anebo aby tam tomu podpálil barák a tak dále, nebo propíchal pneumatiky, rozbil auto, tohleto, tak vlastně ty si naopak apeloval, že vlastně si všichni můžeme vydělat dost velké prachy bez toho, aniž bychom se navzájem pomlátili, nebo jak to vlastně bylo? Samozřejmě, já když jsem se seznámil tady s tím člověkem, tak oni prostě chtěli, abych s ním udělal dohodu a já ho posílal toho člověka asi, já nevím, půl roku, tři čtvrtě roku kamsi, že nikoho nepotřebuju, že radši budu sám, že už mám špatné zkušenosti. Ale pak jsem se s ním zkamarádil, samozřejmě to fungovalo, ta ochrana za finanční peníze, prostě za finance, že jo, nikdo mě nedělá nic zadarmo. A když jsme se znali už díl, tak on mi právě na tohle říkal, Zdenku, ty nemůžeš být ani Čech, protože já když jsem poznal tady lidi v Čechách a zjistili, co jsem zač, tak každej tamhle toho zbij, tamhle toho sluč, tamhle toho postav na vozejk, tamhle tomu zapal barák a ty jedinej si vždycky říkal, nech je bejt, vyděláme si dost peněz. Pro posluchače, já nejsem žádnej zase slušňátko, já jsem byl dříve čeholitu, prostě člověk, který se hodně rval. Byl jsem takovej bezdomovec, neměl jsem daleko kráně, ale za celou dobu, tady tu, co jsem vydělával peníze a měl jsem tady ty kamarády, nikdo se nemůže najít, aby proti mě vypovídal, že jsem na někoho někoho poslal. A naopak, já když jsem viděl, že je někde ovej, tak jsem se snažil to uklidnit. A kolikrát jsem přišel o nějaký peníze, jelikož jsem vydělával hodně velký peníze, kolikrát jsem spáchl radši nějakou stovku, myslím 100 tisíc, než aby právě byl malér, protože když vyděláváte velký peníze, nepotřebujete maléry. A já fakt vydělával velký peníze. Jasně. Abychom tady se vrátili k Monice Makejhové, postupovali dál v našem příběhu, aby to mělo spát trošku dynamiku. Monika Makejhová mimochodem má ale velmi vytříbený sloh, to jsem si docela všiml. Excelentní vyjadřování, rozvinutých větách, žádné jednoduché fráze a dbá i na takové detaily jako uvádění AS za názvy firem do SMSek, což se většinou nedělá, mezery za tečkami, to lidé také většinou flákají, na to spousta lidí kašle, stejně jako čárky ve větné stavbě, to zase klobouk dolů, tak pečlivě a důkladně, málo kdo píše SMSky, to mě docela překvapilo, možná i chatové zprávy, nejenom SMSky, tak inteligentně formulované věty, speciálně v SMSkách, jsem už dlouho neviděl. To je jenom tak na okraj. Nicméně vedle Moniky Makejhové, pojďme k Lukmanu Lukmanovi. Lukman Lukmanov měl vyhrožovat nejenom tobě, tvé rodině, ale i Lukáši Plíhalovi, účetnímu Vladimíru Kozejovi a tvému kamarádovi Vladimíru Šnorbertovi. Jakou formou probíhaly ty výhrušky a zastrašování? My si tady také za chvíli zdokumentujeme některé jeho SMSky. Tak od Lukmanova to už bylo jakoby drsnější. On si nebral servítky, on, jak se k tomu dostaneme, on mi i napadl u soudu,
v soudních budovách prostě na mě tlačil. Normálně přišel, když jsme se bavili s právníkama, bez žádných servítků mi začal říkat, že mi zlikviduje a že mi vyjebe celou rodinu a takovýhle tam právníci čuměli. Jednoho dne právě jsem zavolal na UOZ, aby mi přišli chránit, protože tam doopravdy bylo dusno. A jak on vyhrožoval SMS zprávama, třeba s SMS-ku mi poslal někdy ve 3 ráno, kde sežeň si vozejk a sežeň si někoho, kdo ti bude na něm i tlačit. Ten si nebral servítky, ale ona i paní Makejová si nebrala servítky, pokud jsme se viděli jakoby osobně. To SMS zpráv asi byla znalá, jak to v Česku chodí. Oni jsou opatrní, aby se náhodou nezanechala nějaká digitální stopa po nich. Tak. Právě paní Monika Machová si tady to byla vědomá, ta byla opatrná, ale Lukmanov na to z toho kašlal, ten šel jak buldozer. A když vyhrožoval jiným, tak třeba navštívil toho mýho kamaráda, pana Šnorberta Vladimíra, v úbočí bydl v mým baráku, který se v tu dobu rozváděl, tak jsem mu dal k bydlení jeden dům, on tam bydlel. A v 9 hodin večer ho navštívil a řekl mu, ty jsi předseda představenstva v akciové společnosti, kde je Rubický, a tam je napsaný hotel, pak třetinu jednoho baráku činžovního v Mariánkách a ještě nějaký barák jsem tam měl napsaný, rodinný. Myslím, že zrovna ten v tom úbočí, jak tam bydlel ten pan Schnelberg. To mělo hodnotu cca kolem 45 milionů korun celá ta akciovka tady s těma nemovitostma. A on jednoduše za ním přišel a říká, zítra ráno v 9 přijdeš do kanceláře a přepíšeš tady ty všechny věci. Pokud ne, tak na tebe pošlu 10 agestánců a ty tě vybijou zase asi rodinu a tohle, protože auto nebyl. On mi to Láďa Šnorbert jakoby popisoval. Divný bylo, že hnedka dostal pan Šnorbert ochranku, pan Kozej dostal ochranku, jenom mě nebyla nabídnutá, až když jsem na to upozornil, říkám, to je zajímavý, že mě Lukmanov vyhrožuje celou dobu a ještě jste mě nic nenabídli a tady ty dostali hned ochranku, tak on se zarazil, pak mi řekl, chcete ochranku a říkám, ne, když už jste mi nedali tolik, tak dlouho, tak mi dejte jenom telefonní číslo, kdyby se něco dělo, kam můžu bleskově volat. No a panu Plíhalovi vyhrožoval víceméně, když byl vždycky se mnou. Říká, ty jsi jeho kamarád a ty taky prostě vyjebu ti rodinu, zabiju tě, protože ty seš s Rubickým. No. Lukman Lukmanov ti měl tedy vyhrožovat osobně i telefonicky fyzickou likvidací tebe a tvojí rodiny, pokud na něj nepřepíšeš 50% firmy CZK+, na kterou byla postavená profitující čerpací stanice, která vydělávala řádově stovky milionů korun ročně. Máme tu zaprotokolovaných 13 SMS zpráv z telefonního čísla 739 a tak dále, od 24. ledna 2011 do 7. února 2011. Ositujme namátkou jednu SMS zprávu. Blbče, nic víc, ty nic nemáš mimo dluhu. Každá že věta tě bude draho, pro toho, kdo lže. To se potom stupňovalo například, jestli nedoložíš okrádání dvakrát tvého podniku, zítra všechno, co dlužíš, vložíme na třikrát. Mužik vzít sebou procházku, Kosnera, myšleno tvé advokáty a tvoji ochranku. A to bude moc zajímavé. Lukman Lukmanov měl nutit tvého tehdejšího kamaráda Vladimíra Šnorberta, aby na něj také převedl další tvou akciovku RubyQuest, ve které se Vladimír Šnorbert stal předsedou představenstva od 20. června 2010 do 18. dubna 2014. A pokud tak neučiní, pošle na něj 10 chlapů a nebude mít kde bydlet. Přesně jak si popisoval před chvilkou. Všechno mu prý vezmou. Je to tak? Ano. Takhle to probíhalo. No. Pan Šnorbert to byl hodně v šoku. No. Samozřejmě já jsem se pohyboval mezi tady těma lidma a i pro mě to bylo dost drsné. A lidi, kteří na tohle vůbec nejsou zvyklí, tak musím říct, že samozřejmě je to psychicky složilo. No. Když vidíte, že vám někdo vyhrožuje likvidací rodiny a policie se smí a nic neudělá, tak to je šílené. No. Lukman Lukmanov měl také zcizit tvůj služební vůz značky Mercedes, složka je vedená pod číslem jednacím KRPK 1718/1/TČ/2011/190215. Jak měla tato údajná krádež Mercedesu proběhnout? No, někdy s tím Mercedesem služební moje manželka jela, měla v Drmoulech, dělala
v mateřské školce, tak jela kolikrát si do práce, když stávala brzo. A já jsem se tam pak nechal dopravit a vzal jsem si auto a pokračoval jsem si po svých věcech. A samozřejmě, když tady to zjistil pan Lukmanov, když jsme jakoby byli ještě spolu za dobře, ne, protože to se zvrtlo během pár dnů, že se to všechno otočilo, tak tady to všechno věděl, tak jednoho dne prostě přišel za, nebo přijeli do Drvoulu k mateřské školce. Pan Lukmanov už měl svoji odtahovku sebou, naložili auto, protože neměl klíče, otáhl auto, odvezl ho do servisu do Karlových Varů. A teď zase, aby jsme si tady to ujasnili. Všichni věděli, že jsem generální ředitel firmy. Mercedes byl firemní. Já přišel na policii do Mariánský lázní. Policaj u okýnka se mi vysmál, že já ve firmě nejsem nic a že už nemám vůbec nic, ať táhnu. Na to jsem já zavolal panu doktorovi Procházkovi, aby ho nějak umravnil a vysvětlil mu situaci, o co se jedná. Tak pak se mnou začali jakoby něco sepisovat. Ale oni prostě kryli tady ty zločince v žádném případě, aby prostě vyšli vstříc. On ukradne auto a on, i když, jak jsme se bavili o neplatné výpovědi, vám řekne policista, a teď vy ve firmě nejste nic, tady jste dostal výpověď. Vy mu ukážete papíry, no ale oni nebyli zapsat, ve firmě nemohli mi dávat výpověď. No to nás nezajímá, my tady máme vaši výpověď naschanou. To prostě takhle to probíhá. Já tu mám další dokument z plzeňské expozitury UOOZ z 2. dubna 2012. Tehdy vedoucím plzeňské expozitury byl Karel Mikuláš, pozdější spolupracovník nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana. Oba jsou z Plzně mimochodem. Číslo jednací UOOZ pomlčka 56 lomeno TČ pomlčka 2011 pomlčka 33. Ve věci vašeho napadení ze strany Lukmana Lukmanova, ke kterému došlo dne 14. září 2011 v budově Krajského soudu v Plzni, vám sděluji, že věc byla podle věcné příslušnosti dne 22. března 2012 postoupena na policii České republiky, městské ředitelství územní odbor služby kriminální policie a vyšetřování Plzeň k dalšímu opatření z přečinu výtržnictví a tak dále. Co se vlastně přihodilo v té krajské soudní budově v Plzni, protože u toho vyhrožování byly dokonce svědky přímo elitní policisté UOOZ. Co se tehdy odehrálo ze strany Lukmana Lukmanova? Samozřejmě, tam pan Lukmanov i psychicky jakoby deptal, že on si stoupil před soudní budovu, abych tam nemohl projít, nebo abych musel jít přesně kolem něho. Tenkrát ale už mi hlídalo UOOZ, a i mi na to upozorňovali, všude budou kamery, Zdenku, neboj se, nic se nemůže stát. Přesunuli ještě schválně zase jednání do jiný soudní síně kvůli právě tady těm kamerám. No a já jsem seděl s panem Lukášem Plíhalem před tady tou soudní síní, byl tam ještě Miroslav Krebs a teď nevím, jestli tam byl i Šnorbert, to byl hal, ale tady ty dva lidi plus můj právník, pan doktor Kostner. A ta druhá skupinka byla úplně na druhém konci chodby. Najednou přišel Lukmanov a začal vyprávět panu doktorovi Kostnerovi, že na něj podá stížnost. Pan doktor Kostner říká, samozřejmě, jestli chcete si na mě podat stížnost, tak si ji podejte, já vám na to nic nemůžu říct. Ale on se chtěl bavit s tím panem doktorem Kostnerem, protože on seděl po mý levý ruce na té lavici, tak, aby prostě převzal, jak bych to řekl, aby sledovali jenom jeho. Samozřejmě po chvíli to bylo nudné, tak jsme se koukli už někam jinam a v tu chvíli, když já už jsem přestal sledovat Lukmanova s panem Kostnerem, tak on, ten papír, tu stížnost, kterou jakoby chtěl dát na pana doktora Kostnera, měl v nějaký Bibli. Ta knížka byla velká cca, jako máte nějaký počítač, ale tloušťka byla 7-8 cm. A jak jsem přestal já koukat na pana doktora Kostnera, otočil jsem se na druhou stranu, on z té výšky, jak nade mnou stál, vzal tu bychli, tady tu knížku tlustou, rozmáchl se do výšky a vší silou mi praštil přes hlavu. Samozřejmě, že já jsem se jakoby zlomil, padl jsem na, teď nevím, jestli vedle mě po pravé straně hned seděl Lukáš Plíhal, anebo
Miroslav Krebs, tak jsem na něj jakoby takhle padl, pak jsem stál a koukal jsem se Lukmanovi do očí. No, on se sebral a odešel pryč. Policie tady to všechno monitorovala, dokonce když odjížděl jsem od tohle z toho soudu, tak mi policie nabízela fotky z toho, říkali, že to bylo hodně drsný a jak zjistíme, že jo, na konci, tak pak nakonec policie všechno zastavila, řekla, že se nic nestalo. Ano. Dokonce mi tvrdí, že jsem si tady to všechno vymyslel. No. My to máme samozřejmě zadokumentované, zaprotokolované. Takže policisté UOZ, kteří byli určeni na tvoji ochranu, o kterou si požádal z obav o tvůj život, viděli, jak je v soudní budově v Plzni Lukman Lukmanov měl fyzicky napadnout úderem do hlavy. Viděli to právníci obou stran, bylo to zaznamenané kamerovým systémem soudu a tyto kauzy mají číslo jednací UOZ 56/TČ/2011/33, jak jsme zmínili, a KRPK 2329/48/TČ/2011/19072. Ty jsi proti tomu podal protest nebo stížnost na státní zastupitelství. Mám tu zadokumentované svědectví z krajské policie Karlovy Vary územní odbor CHEP ze dne 23. března 2011. Následně vyrozumění okresní státní zástupkyně v CHEPu doktorky Václavy Badalové ze 7. dubna 2011. Co ti státní zastupitelství z CHEPu odepsalo na tu stížnost? Já jsem jakoby reflektoval hodněkrát. Tady to přesně si nepamatuju, ale já jsem dostal finální odpověď ohledně Lukmana Lukmanova s tím, že se nic nestalo a nakonec mi oni řekli, že pan Lukmanov byl, jeho přestupek byl předaný na projednání přestupkový komise v, teď nevím, v Karlových Varech nebo v Plzni nebo kde. V Západočeské, to tady máme také zdokumentované, tuto stížnost od chebského státního zastupitelství následně převzala Plzeň, konkrétně Západočeský krajský státní zástupce dr. Václav Průcha v rámci vyrozumění datovaného 11. dubna 2011 a zde bylo potvrzeno, že předchozí státní zastupitelství z Chebu už přijalo příslušná opatření. Co doktor Václav Průcha odpověděl, nebo jak se k této stížnosti z obav o tvůj život Západočeské krajské státní zastupitelství postavila? Jak u všech věcí, všechno se snažili přikrýt, řekli, že se nic nestalo, že je všechno v pořádku. Pan Lukman Lukmanov, že byl na přestupkový komisi projednán a tím pádem, že se nic nestalo. Opak, co jsem si stěžoval já na, ještě na co jsem si ještě stěžoval na státní zastupitelství, tak mi přišla odpověď, že všechno jsem si vymyslel, že nic takového se nestalo a všechno, co teď používám, že to je způsob mý obrany ve věcech, v kterých jsem teď obviněný. Takže to byla z tvé strany posuzovaná jako účelová fabulace. Přestože to bylo zaznamenané, zachycené na kamerovém systému soudu, přestože to viděli právníci, přestože to viděli tvoji společníci, soudci, prostě nestalo se to. Ano. Prostě jednoduše mi řekli, že jsem si to všechno vymyslel a dokonce ještě to pokračovalo v tom dopise tak, že jsem si to všechno vymyslel a že to oni pošlou k soudu, kde budu projednávaný, jako pohoršující okolnost, aby k tomu přihlédli. Takže to, co se mně stalo, oni všechno přikryli, řekli, že ne a vymysleli si na mě nějaký soudní spor, kde se nakonec byl odsouzený a tam ještě tady ty věci všechny dali, aby přihlídl soudce jako přitěžující okolnost na to, že si něco vymýšlím, místo toho, abych se přiznal k něčemu, co jsem neudělal. Zdeněk Rubický, generální ředitel firmy CZK Plus, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu má zdravý Vítek, my si zahrajeme písničku a potom vstoupíme do třetího stupu třetího dílu, dvě trojky za sebou, to je hezké. A podíváme se dále, tentokrát na GIBS, to znamená Generální inspekci bezpečnostních sborů. Zůstaňte s námi, hezký večer. Generální ředitel firmy CZK Plus Zdeněk Rubický je hostem stále u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a vy posloucháte kauzu firmy CZK Plus, která byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun.
Takže státní zastupitelství navzdory všem důkazům, které jsme vyjmenovali, ti odepsalo na tvou stížnost, že jsi si všechno vymyslel. Následně jsi se tedy obrátil na Generální inspekci bezpečnostních sborů, neboli GIBS, se stížností podanou v Plzni 21. března 2011. Podplukovník Vladimír Felix, přítomný byl také podplukovník Zbyněk Černý. K tomu napadení Lukmanovem v soudní budově došlo ale 14. září 2011, tedy až o 6 měsíců po podání stížnosti na GIBS. Čili se jednalo o nějakou předchozí sérii vyhrožování, která vlastně probíhala formou těch SMS zpráv, což bylo v lednu v únoru 2011, a první stížnost podal v březnu 2011. Samozřejmě, já jsem navštívil ten GIBS nejenom kvůli Lukmanovi, kvůli tomu, co se dělo přímo, že jo. Já už jsem, jak jsme se bavili od těch výjezdů, co policie na mě udělala na čerpací stanici, tak já už jsem viděl, že policie je zkorumpovaná a že nadržuje týden z té straně. Tak jsem se rozhodl, jak jsem upozornil, jsem psal na všechny instituce, tak jsem se rozhodl navštívit i právě GIBS. A tam jsem začal vyprávět příběhy, které se staly a jak policie k tomu přistupovala všemu. Tato kauza je vedená pod číslem jednacím INTČ 261/23/2011. Jak postupovalo GIBS? Zaznamenal si snahu přikrýt tyto údajné vydíračky a vyhrožování Lukmanem Lukmanovem a Monikou Makiehovou v rámci této první stížnosti? Samozřejmě, ten GIBS všechno očividně kryl. Já jsem v té době spolupracoval s příslušníkem OOZ, takže jsme věděli přesně, o co už jde. Já jsem dokonce v Karlových Varech, tady to, co jsme se zmínili, to první, to bylo v Plzni podaný. Oni mi pak přesměrovali do Karlových Varů. Já když jsem pak jezdil na GIBS do Karlových Varů, tak tam dokonce jsem jednou, když jsem zacházel do GIBSu, oni pro ověření, oni byli ze své budovy přehozený do hasičárny a pak byli přehozeni zpátky. Tak tady to se odehrálo, když byli ještě v té hasičárně. A já jdu do budovy a najednou jsem potkal mezi dveřma člověka, kterýho, říkám, já ho znám, co to je za člověka. A pak, jak jsem byl obviněný, tak jsem zjistil, že to byl státní zástupce Richter. Takže oni si... Jiří Richter, ano, vzpomínáme si v prvním díle. Tak. Ano. A oni si krásně doplňovali věci. Já jsem tenkrát nechápal, protože já jsem si nemohl vzpomenout, kde jsem tady toho člověka viděl. Jo. A já jsem chodil na ten GIBS, teď jsem ho tam vyprávěl a zase musím říct, že jsem byl plný emocí, protože když vás policie víceméně nahání, vyhrožují vám zabití, každý vás nechává na pospas, tak já jsem tam přišel s tím, že jsem už veřejně povídal, že to prostě dělá Tomášek a teď ten policista říká, nebojte se, my všechno prošetříme a teď jsem jich chtěl zbavit, dostanete odpověď do 10 dnů nebo 14 dnů, já nevím, nikdy jsem žádnou odpověď nedostal a já jsem už byl tak vytočený, že když to bylo v té hale, právě v té hasičárně, jak mi odváděl tady ten policista toho GIBS, tak já už jsem řval tam a říkám do prkínka, co mám dělat, abych se ubránil před policií, to mám si sehnat samopál a jít toho Tomáška Kurník zastřelit sám. Teď se všichni zvedli ty hlavy tam v té hasičárně, koukli, kdo to tam řve a on ten policista mi vystrkával ven a říká, nebojte se, my vám dáme vyrozumění, všechno se vyšetří. Samozřejmě jsem vyrozumění nedostal, nikdy nic, GIBS evidentně kryl všechno a ba naopak mi nechtěl nechat ani psát do protokolů, co jsem tam přišel, na co jsem si tam přišel stěžovat. A pokud mi to nechal napsat, tak mi zase nedali nikdy papír. Kopii, ano. Tato stížnost z tvého údajného napadení Lukmanem Lukmanovem přímo v soudní budově v Plzni byla postoupená na ministerstvo vnitra. Rada podplukovník Vladimír Felix, za policejní orgán rada plukovník Petr Ruml, vedoucí oddělení SR, podplukovník Jiří Vitoušek. Jak se k této tvé stížnosti postavilo ministerstvo vnitra? Tehdy to byl, tuším, Petr Lesej, 2011-12. Tak ten byl ještě slušnej, co já vím, pan Lesej, ale nevím, jestli on tam byl, protože v té době ho oni nějak zlikvidovali. Ale každopádně já jsem dostal vždycky
odpověď, že to je všechno v pořádku, že se nemusím bát, a nebo zase z druhé strany, že jsem si všechno vymyslel. Další stížnost si podal 29. března 2012 pod číslem jednacím GIG 663/2/2012 a třetí stížnost 30. dubna 2012 pod číslem jednacím GIG 663/2012 kapitán Radek Šuta, vrchní komisař Gibbs. Ovšem o rok později, v roce 2013, si opět navštívil Gibbs, kde tě příslušník Gibbs měl údajně slovně napadat. Jak to probíhalo? Můžeš to upřesnit? Protože my tady sice přeskakujeme ve vývoji těch událostí o několik let dále, 2013, ale protože řešíme kapitolu Gibbs, sjedeme teď všechno ohledně Gibbs a potom se zase vrátíme k další ose toho našeho příběhu, tak abychom to netříštili na různé fragmenty. Takže teď jedeme všechno na základě Gibbs. To znamená, jak to probíhalo v tom výslechu v roce 2013 s údajným slovním napadáním tvé osoby? To už bylo v té budově, kde byli zpátky ty Gibbsáci. Zase už to nebylo v té hasičárně. Tam jsem se dostavil, protože to bylo šílen, to, co policie předváděla, že jo, co jsem vždycky já si podal stížnosti a přišlo mi všechno zamítavý, tak jsem tam přišel se zase, jak se říká, vyplakat zoufalství a přišel jsem na Gibbs, byl jsem tam, myslím, objednaný. Takže ten příslušník mi vzal do kanceláře, byl to takový docela hodně vysoký člověk, robustnější postavy. Sedli jsme si a říká, tak povídejte, pane Rubický. A teď já dával výpověď, koukám mu na monitor a ono se tam furt objevovalo úplně něco jiného, než jsem já diktoval. Tak jsem byl tak nějak trošku rozpačitej z toho a pak říkám, víte co, tak teď tam napište. Končím tento výslech, jelikož policejní příslušník píše úplně jiný věci, než mu já diktuji. Tečka. A jak jsem mu tady to řekl, tak on smáčkl na nějaký, já nevím, ten enter, nebo to, on to vymazal to všechno. Říká, tak povídejte, co chcete vy. Já říkám, ne, ne, teď už vám nebudu říkat nic, protože vidím, jak k tomu přistupujete. Já sem chci přijít s právním zástupcem. Takže takovýhle přístup byl s tímhle s tím policistou nebo s tím úředníkem na Gibbsu. Takže příslušník Gibbs nepsal do protokolu to, co si chtěl, ale napadal tě, že si tady nebudeš vyprávět ty tvoje pohádky. Následně protokol smazal a pak chtěl, abych si diktoval znovu. Na to si odpověděl, že nebudeš. A další den si se dostavil na oddělení Gibbs spolu s tvým právníkem, ale čekal tam na vás místní šéf Gibbs. Vzpomeneš si na jeho jméno, protože to byl karlovarský šéf Gibbs, nikoli ředitel Gibbs jako takový, což byl v té době 2013. Tuším plukovník Ivan Bílek, teď si nejsem jistý, ale jak to probíhalo ten druhý den? Vítku, abych pravdu řekl, doopravdy si nepamatuju jeho jméno. Ono, když se ti něco takového děje, tak věř tomu, seš roztíkanej, seš z toho mimo, nehledě na to, že počítáš i s tím, že budeš odcházet a budeš mít všechno na papíře, ne? Což oni ti nedají, jo. Ale tenhle ten šéf toho Gibbsu tam už čekal, přišli jsme s právníkem. A tenhle ten šéf toho Gibbsu říká, ano, slyšel jsem, co jste tady včera byl, a tohle z toho, takový ty omáčky. A pak, když mělo přijít výpovědi, tak zase říká, a ne, pane Rubický, jestli budete zase vymýšlet ty vaše pohádky, že nám tady budete povídat. Já na něj zase vytřeštěl oči, já čekal spíš reakci od právničky, kterou jsem tam měl, ta neřekla nic. Říkám, víte co, já tady budu vyprávět to, co se stalo a to, co jsem sem přišel říct. A ne, že vy mi budete říkat, co já tady mám vyprávět, ne? On viděl, že jsem se nenechal zastrašit, říká dobře. A přišli jsme k tomu podání té výpovědi. Tam jsem samozřejmě nadiktoval, co se všechno stalo, jak mi vyhrožují zabitím, jak policie vše kryje, ohledně vykradené firmy. Prostě všechny tyhle ty věci, které se odehrály, co tady probíráme, že? Tak jsem nadiktoval tam. A když byl konec, tak jsem čekal, že dostanu papír a tady ten šéf toho Gibbsu karlovarskýho, řekl, víte, pane Rubický, oni to nemají jednotný. Někdo doklady dává výslech, někdo nedává. A tady jsem šéf já a já to mám jednoznačný. Nedáváme. Víte? Já jsem se koukl na právničku, čekal jsem zase, že bude boxovat, že řekne, že ne, že podle zákona jsou povinni, že si maximálně musím zaplatit kopii. No a ona nereflektovala nic, no, tak jsme to tak nechali. Takže já tam podal nějaký trestní oznámení nebo oznámení, co dělá, co kryje všechno policie. Nedostal jsem na to papír, protože to by byl důkaz proti ním, že na všechno kašlali a že všechno kryjou. Že?
Já vím, že také na některé výclechy nikdo dává, nikdo nedává, přesně tak. Stejná zkušenost. Ty jsi tedy znovu vypovídal, oni ti nedali kopii, tedy gips, dokumentu s tvou výpovědí. Mimochodem současný ředitel, to je jen taková drobná lehká odbočka, současný ředitel GIBS, Radim Dragoun, si nechal vypracovat analýzu, ze které vyplynulo, že GIBS v minulosti účelově stíhal policisty, takže se tito podavatelé účelových trestních oznámení mohli snadno dostávat k vyšetřovacím spisům. To je takový trik, když chcete vědět, co stojí ve spise, ale nemůžete se k němu dostat, k tomu spisu. Nemáte oprávnění prostě do toho spisu nahlížet, tak podáte účelové oznámení na policistu, který pod sebou ten spis má, takže rázem k tomu vyšetřovacímu spisu získáte přístup i vy. Myslíš, že něco podobného se mohlo odehrávat i ve tvém případě v souvislosti s GIBS? Tak samozřejmě se tam tady ty věci odehrávat mohly, každopádně jednoznačný závěr je, že GIBS všechno přikryl. Tam u prvního výslechu jsem dostal v protokolu, že nechci vyrozumívat o vyšetřování. To přečetli moji policisti, kteří mi chtěli pomáhat v té době. Řekli, Zdenku, tady to je špatně, zajdi tam znova a tady to oprav. Tak samozřejmě jsem to opravil, že chci být vyrozumívaný. Samozřejmě vyrozumívaný jsem nebyl, protože GIBS nic nešetřil a jak říkám, oni z toho udělali kauzu, vemte si, kolik tady je trestných činů, co všechno se tady odehrálo, že se nic nestalo, že jsem si to vymyslel a že je to můj styl obhajoby v tom, co jsem obviněný. A když to tady postupně budeme všechno číst, tak pak zjistíme, že to obvinění a tohle to bylo všechno až potom, že jo. Já jsem podal trestní oznámení na lidi, že vykradli firmu, pak mi začali vyhrožovat zabitím, tady to všechno se odehrálo a až pak na to, když už nevěděli, jak se bránit policie, tak přišlo obvinění, ale pozor, obvinění z něčeho, co jsem měl udělat v roce 2008 a to je právě zase paradox. Pokud bych něco udělal, věřte tomu, že by byl já, moje osoba, kde po mně policie šla vyloženě, tak bych byl obžalovaný hned v tom roce 2008 nebo 9 nebo 10 a ne v roce 2012. To prostě no, každý, kdo má, tak, kdo má všech pět pohromadě, tak to dokáže tady to vyčíst a dát do souvislosti. Mm-hmm. To potom budeme probírat, ty domovní prohlídky, které u tebe probíhaly v rámci zbraní a tak dále. Nicméně koncem této kapitolky ještě ohledně GIBS bychom mohli ještě zmínit, že GIBS spadá pod ministerstvo vnitra, což už samo o sobě je taková nehorázná drzost, protože jak může jeden kontrolní orgán spadat pod stejné ministerstvo, které to vykonává, tu kontrolu. Čili ve výsledku ministerstvo vnitra kontroluje samo sebe. Takže jak asi svoje policisty bude to stejné ministerstvo kontrolovat, pro boha. To už se přímo vylučuje a je předem jasné, že bude všechno zametat pod koberec. Takže ten koberec bude boulit a nadouvat tím svinčíkem, který je pod tím kobercem. Třeba na Slovensku uznali, že je to protiprávní, protizákon. Ne, že to prostě nejde, aby ministerstvo vnitra kontrolovalo samo sebe. Ale u nás to je možné, u nás to je zákonné. Samozřejmě, tady to já právě poslouchám rád pana doktora Harabína ze Slovenska, kde on tady na tohle upozornil, že nemůže patřit policie a kontrolní orgán pod jednu zprávu ministra vnitra. A toto samé se děje u nás, takže i tady ty posluchači, aby si uvědomili, že to je komedie, protože všichni, kteří se otočí na GIBSu, jenom kvůli tady tomu, tak u Mezinárodního soudu bude všechno schozen ze stolu, protože je to víceméně protiprávní. Toto všechno jsou policejně zaevidované věci, pro které jsi měl SMS zprávy, dokonce mělo dojít, jak jsme si teď řekli, k tvému napadení Lukmanem Lukmanovem v krajské soudní budově v Plzni 14. září 2011, kterému byli přítomní policisté UOZ, to je dost kuriozní, když tě Lukman Lukmanov napadl přímo pod kamerami v soudní budově za přítomnosti elitních detektivů UOZ. Ty si podal žaloby za všechna tato vyhrožování a vydírání. Mám tady dokumenty na cloudu. Obvodní oddělení Plzeň střed z 20. července 2012, číslo jednací KRPP 59880/29/TČ/2012/0305/17.
Co je obsahem tohoto dokumentu? Tento dokument je Plzeň 20. července 2012. Číslo jednací už nebudu opakovat. Vyrozumění poškozeného. Tímto vás vyrozumívám, že ve věci podezření ze spáchání přečinu výtržnictví dle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákona bylo dne 26.6.2012 sděleno podezření osobě Lukman Lukmanov, narozen 19.8.1963, avšak toto opatření policejního orgánu bylo okresním státním zastupitelstvím Plzeň město zrušeno dne 4.7.2012 na základě pokynů OSZPM. No, okresní státní zastupitelství, jasně. Dnes spisový materiál odevzdávám dle paragrafu 159a odstavec 1 písmeno a trestního řádu projednání na úřad městského obvodu Plzeň 3. Zpracoval nadpraporčík BC Petra Hanzíková, vrchní inspektor, schválil komisař nadporučík BC Tomáš Müller. Tak a co to znamená v překladu, kdybychom si to tady měli zrekapitulovat? Tak podle všeho prostě zase zastavili a dali právě potrestání Lukmana Lukmanova na projednání na komisi. A to je právě zase něco, co bije do očí. Někdo vám chce ukrást firmu, což byl u pana Šnorberta, která má hodnotu 49 milionů minimálně. Firma CZK Plus, se bavíme v řádkách stovek milionů, jo? Jak říkám, za 200 milionů byla ohodnocena, plus tam byly vybrané věci, které při obchodním soudě by automaticky tady ty lidi byli povinni tady ty peníze, které vykradli, do té společnosti vrátit. Takže se bavíme, že někdo chce ukrát firmu ve stovkách milionů korun, vyhrožuje vám zabitím celý rodiny, přátel, účetního, kamaráda a státní zástupce, ale on asi, to taky nemůžeme říct, že by mohl být zkorumpovaný, to on jenom asi byl mimo, měl den předtím velký horečky, napíše, že to dá prošetřit na přestupkovou komisi. Tak no sense. Co dál na tohle to říct? Co dál? Zdeněk Rubický, generální ředitel firmy CZK Plus, byl hostem potřetí u nás na Svobodném vysílači. My jsme tento třetí díl probrali vydírání, zastrašování, vydírání, likvidací Zdeňka Rubického i celé jeho rodiny, údajně Lukmanem Lukmanovem, Monikou Makiehovou. Citovali jsme tady zadokumentované, zaprotokolované SMS zprávy, které zaslali z telefonních čísel, které tady samozřejmě nezveřejňujeme, a také jsme se podívali na stížnosti na jednání Lukmana Lukmanova, který měl Zdeňka Rubického napadnout přímo v soudní budově před zraky právníků, soudců i před kamerami soudu. K tomu samozřejmě došlo 14. září 2011. Zdeněk Rubický podával stížnosti i na GIBS, nejenom v rámci tohoto incidentu, tohoto konfliktu, ale i řetězovaně na další skutečnosti, které se kolem jeho osoby odehrály v souvislosti s vydíráním a zastrašováním. Probrali jsme tady celou větev GIBS, Generální inspekce bezpečnostních sborů, která se podle všech informací snažila tuto věc zakrýt. A v příštím díle se podíváme na UOZ, půjde opravdu do tuhého. Podíváme se na UOZ, podíváme se na důstojníky tohoto útvaru, který byl samozřejmě zrušen stejně jako UOKFK a přetransformován do NCOZ. Podíváme se tady na NCOZ a podíváme se na člověka, který měl pod palcem ukrajinskou mafii v České republice a na Slovensku. Podíváme se na noční kluby, podíváme se na život v podsvětí, bulharskou mafii, mrtvé holky a tak dále, takže to bude opravdu gradovat náš příběh a budeme odkrývat další souvislosti. To by bylo všechno, Zdeňku, moc děkuju za dnešní vysílání a budu se těšit na čtvrtý díl. Vítku, děkuji, zdravím a přeju i všem posluchačům krásný zbytek večera. Díky, naslyšenou. Tento i ostatní díl jako už tradičně obligátně si můžete stáhnout na stránkách svobodný-vysílač.cz pod studiem Tapin Radio kliknutím na odkaz studia, anebo se můžete vypravit, což bude lepší, na můj YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Tady můžete vyhledat Zdeněk Rubický, budou tady seriály, umístěné série těchto dílů a můžete se samozřejmě kliknutím na červenou ikonku v pravé horní části obrazovky stát odběrateli tohoto kanálu, což vás
vás posune na tu úroveň, kdy budete vlastně dostávat všechny veškeré informace o nových dílech a upoutávkách, které budeme vysílat a vícech. E-maily, pokud samozřejmě kliknete na symbol zvonečku, tak vám budou ta upozornění chodit i do vaší e-mailové schránky. Tak to by bylo všechno, zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a příště se s vámi těším opět se Zdeňkem Rubickým. Naslyšenou, hezký večer.